Už delší dobu vím, že jestli existuje období v životě ženy, který se zaslouží zvláštní pozornost, tak to je období těhotenství. A je to už několik let, co zvažu, že by bylo možná dobrý natočit program o těhotenství a porodu, o tom velkém zázraku, té obrovské proměně, kterou procházíme. No a nějak to furt nešlo, než konečně přišel ten správný podnět a pochopila jsem, že teď je ten správný čas že s velkou radostí vám chci představit tento náš nový program z edice Cesta extáze, který se zabývá těhotenstvím, přípravou na těhotenství, těhotenstvím a přípravou na porod, porodem jako takovým a i úplně tím začátkem mateřství obdobím těsně po porodu. A půjdeme spolu na takovou cestu toho, jak se nejlépe připravit na to, aby porod, ať už bude jakkoliv, kdekoliv, s kýmkoliv, byl tím nejkrásnějším zážitkem a zároveň, abych mohla porodit na maximum toho, co mé tělo za daných podmínek, co mé dítě za daných podmínek chce a je schopno. Těhotenství je proměná a je to zároveň je určitý proces rozkvétu. A porod už vůbec je jako, když by se nám otevírála nádherná květina. A věřím, že jestli existuje období, kdy žena může a zářit, tak je to těhotenství. Zároveň však, samozřejmě, je to období, které je velmi náročné pro naše tělo. A i přesto, že často to dokážeme zvládnout s obrovskou noblesou ve zdraví a radosti, tak není to samozřejmostí. Tady v tomhle prostoru si poskytneme maximálně praktických, ale i teoretických. Um, pomůcek neboli informací, o kterých si můžeme odpíchnout, dále taky cvičení, které jsou naprosto praktické, které mě můžou podpořit v tom, aby skutečně pro mě můj porod byl tím nejkrásnějším kvetoucím zážitkem. Abych se mohla užít těhotenství a abych mohla sama sebe uctít v této nové pro někoho, pro někoho možná už a sice po několikátý, ale pořád z nějakého pohledu nové role. A abych v tom zvláštním období si mohla v zácným období dopřát skutečně tu péči a oporu, kterou si určitě dobře zasloužím.